zdravím, tady je Radžníš a vítejte v Světeckém kompasu na měsíc únor. No, já už tady sedím a jsem připravený, abych vyložil karty pro jednotlivá znamení inekválního studentského zvěrokruhu a stejně jako každý měsíc platí tady určité věci. Za prvé, můžete shlédnout Světecký kompas podle slunečního znamení, což je tak, jak jsem ho vytvářel, poté podle svého měsíčního znamení, také podle ascendentu. Ti, kteří mě už odebírají déle, tak pravděpodobně tyto údaje už vědí. Pokud jste noví, tak mrkněte na popisky tohoto videa. Jsou tam odkazy, které vás nasměrují na kalkulátor inekválního siderického zvěrokruhu a po zadání svých údajů jednoduše zjistíte, kde vám stojí slunce, kde vám stojí měsíc, kde máte ascendent a podle toho můžete už shlédnout tyto pořady. Odkaz vás vede na stránky astrologa Athena Chimenty. Může se stát, někdo mi to psal, že se to tak párkrát stalo, že vám kalkulátor vyhodí error, potom počkejte, server je přetížený, vraťte se tam později a můžete své údaje zadat znovu a zjistíte ty údaje, které potřebujete. Takže trošičku trpělivosti, ale já myslím, že to zvládnete. No a tento měsíc budu používat i ve výkladu karty Anděl hvězdného Avalonu, jak nahoře, tak dole, a špalíčky, což mě vede k myšlence, že pokud byste chtěli vstoupit do roku se špalíčky, což je roční online seminář, tak též v popisku videa najdete odkaz na mé webové stránky, kde lze do tohoto ročního programu vstoupit. Nechávám ho otevřený v průběhu roku, nakonec mi to takhle přišlo, že to mám udělat. Zdá se, že nejenom já před koncem roku jsem měl hluboko do kapsy, mnoho z vás má určitě taktéž, takže procíťte si a když uvidíte, že je to správná chvíle, můžete do něj vstoupit. To by bylo asi všechno z mé strany. No a teď už se pojďme podívat na jednotlivé výklady. Užijte si je. Střelci, já už vám tady míchám špalíčky na měsíc únor. A podívejme se, co vás v tom měsíci čeká. Zamíchám si karty Anděl hvězdného Avalonu a mrknem na to. On už tady dlouho nebyl, myslím od počátku výkladu v tomto cyklu. I tato trojice, asi tím, že se dostáváme znovu na začátek, mě teď napadá. Že se zase dostáváme zpět ke kozorohům. Zajímavé. Afohiel, Okaviel, Ehabiel, Ciokiel, Niagáš, Iciel, Faviel, Bocachahiel, Alofáš. Zajímavé trojice, musím říct. Zajímavé proto, že se mi zdají v celku oddělené, že se dají vnímat jako tři souvislé události. A první, co mě tady vlastně napadlo s touto trojicí, je, že i pro vás tady bude příznačná určitá tíha, i příznačný proces protlačení špuntu dovnitř lahve, nikoli vytažení špuntu z lahve, který může způsobovat určité tlaky ve vašem životě a je to způsobeno vyššími vibracemi. A je ten správný čas, aby se to uskutečnilo, aby se to stalo, protože je čas transformovat destruktivní návyky. V centru máte Niagáše, který představuje magickou pravdu a vlastně říká, že je potřeba vykopat utrpení i z kořeny, což mně přijde, že je přesně tohle, co se tu děje.
A když se tak stane, tak vy se dostanete jako zázrakem z takové pasti, ve které jste byli, která byla pro vás léčivá. A ještě k tomu dostanete určitý návod, jak postupovat dál. Budete muset udělat revizi svých plánů a budete muset přeměňovat svoje myšlenky v čin. Takže nedá se říct, že zatlačením špuntu pro vás končí práce. Ne, naopak začíná. A tyto karty představují to, k čemu vlastně budete směřovat. Je tady Favil, který hovoří o tom, že je potřeba odevzdat se naprosto celý tomu, co je, protože tím zmizí minulost. Potřebuji vidět všechny možnosti. Takže já si nemůžu teď ještě vybírat, já potřebuji přijmout to, co je a představit si všechny možnosti, co se mi nabízí. Čas potřebuji k tomu, abych rozklíčoval, co mi chce sdělit mé srdce, ale času nemám moc, protože se blíží jakási destrukce. Něco, co se rozpadá. Je to úkol, který máte zvládnout a je na něj jenom určité množství času. A k tomu se vám právě hodí ony návody a ony postupy. Přijde mi, že budete velmi rádi, když vám někdo odkryje svoje know-how, nebo když někde náhodou narazíte na to, co jste dlouho hledali, co jste potřebovali ke své práci, protože vás to vyvlíkne z té pasti nemohoucnosti. A je taky velmi zajímavé, jak barevně na sebe navazuje Ciokiel a Nejagáš, kde tady máme jakousi světlici, která jako kdyby vystřelovala a tady jako kdyby se rozprskla po celém nebi. Což mi přijde, že je příznačné pro ten proces, o kterém jsem hovořil zde, kdy špunt zatlačíme dovnitř a z lahve vylítne ten proud té energie, proud, který mě má vlastně nějakým způsobem osvobodit. Přičemž to je rozdíl oproti třeba těm jiným znamením, protože ti tam měli to, že se z lahve dostanou jako jakýsi dým, jako kdyby museli změnit skupenství, ale vy zůstáváte ve stejném skupenství, ve kterém jste. Vy neměníte svoji podstatu. Takže dá se říct, že tenhle ten proces toho vyšpuntování, když to takhle řeknu, má pro vás jenom samá pozitiva. Až na to, že jste limitováni časem. První špalíček hovoří o příležitosti. Takže skutečně je důležité chytit jakoukoliv příležitost, která vám jde do cesty za pačesy. Nesmíte se nechat zvyklat svojí trémou. Potřebujete zapracovat na tom, jak tu trému odbourat. Prodýchat ji. Prodýchat ji nechodí. Prodýchat trému. Uvnitřnit se. A ten bod Sachahiel říká, že potřebujete praktikovat víc duchovní moudrost pro sebe, abyste byli houževnatí a abyste byli naplnění. Prodýchávám se do svého srdce, rozpouštím tím trému. Abych dosáhl svého nitra, napiju se z pramene své moudrosti a vzdám se utrpení, které vykopu z kořeny. Může tady být konfrontace s nějakou zkouškou, která může to být křest ohněm. Řekněme to takhle. Když si to vezmete, tak hranici tohoto výkladu tvoří karty s obsahem červené barvy. Takže to může být skutečně křest ohněm. Stres je další věc, který tady působí. Vydýchat ho hlavou jako velryba. Já bych to dělal tak, že si představím, že mi z hlavy tryská voda, že ho vydýchávám hlavou nahoru jako velryba. Tak. Pojďme se podívat do karet jak nahoře, tak dole. Odkud kam jdete? Cesta životem. Úžas jako princip nahoře. Dětský sen jako princip dole.
přistřižená křídla. Tréma, stres mi přistřihují křídla, abych neměl příliš úžasu, abych nežil příliš svůj dětský sen. Zdá se, že vám jde do cesty nějaká velká příležitost, přátelé, kterou představuje ta šipka. To je podobná energie jako ten Ciokiel. Možná bych vám to mohl ukázat takhle, která vás vystřeluje kupředu. A vy sami si přistřihujete křídla trémou a stresem. Chodí mi tady, že tu může být stres z toho hovořit před lidmi. Potřebujete praktikovat víc duchovní moudrost pro sebe? Naučte se mluvit nahlas před publikem. Možná vám to v něčem pomůže. Možná vám to otevře nějaké dveře. Když jste sami, učte se mluvit. A Fohiel tu přichází jako zasvěcení. Mně přijde, že toto je ten křest ohněm. Je to zasvěcení do nějaké nové zkušenosti. Vy získáváte know-how, že pronikáte do nějakého nového světa. Nepřistřihávejte si svá vlastní křídla zbytečně. Zapřemýšlejte nad tím, požádejte si své vyšší já o informace k tomu, jak zpracovat svůj stres, jak zpracovat svůj trému. Naplňte se raději tím úžasem, hýčkejte si své sny a nechte odhalit únor, to, co vám má přinést. Chyťte tu příležitost za pačesy a nenechte si ji vyrvat z ruky. A my se uvidíme v březnu. Mějte se krásně. Tento YouTube kanál podpořili trvalí patroni Machalová, Žaneta Šustr, Marlén Šulcová, Iveta a jednorázový patroni Atrin, Buzek, Tadeáš, Cichá, Jarmila Cerelová, Helena Dubková, Vladislava Ederová, Vendula Filařová, Martina Frídecký, Robert Grigorová, Vladislava Čandra, Gry Bansury, Chotašová, Bohdana Janošíková, Martina Kalincová, Karla Kantorová, Iva Klenková, Adriana Kolínová, Marie Křivánek, Jiří Kucková, Eva Mozéšová, Libuš Angolová, Simona Ondráčková, Jana Pisatová, Petra Rezimová, Lucie Rozhoňová, Ilona Šaferová, Ivana Slavíková, Zdeňka Svítící, Veruše Svorňová, Zdeňka Vachulová, Jana Vedlichová, Hana Vlková, Petra Zouha, Marie Žurková, Květa a anonymní patroni. Děkuji pěkně.